Je to akce, která mě osobně jako doktorovi se velice líbí, protože lidi mají možnost udělat si sami sobě radost, koupit vánoční růži a podpořit hematonkologii, což si myslím mluví za vše. Zlínce k akci Vánoční hvězda připojí už po 18. Vánoční růže si můžete zakoupit už tuto středu od 9 hodin v budově radnice. Ke koupi budou také ve stejný den i v budově krajského úřadu. Tyhle peníze pomáhají potom přímo v nemocnicích, tam, kde se děti s onkologickými nemocemi léčí a pomáhají i potom rodinám při rekondičních pobytech. Výtěžek z loňského prodeje byl použit na nákup příslušenství k centrálním monitorům. Ty slouží ke sledování životních funkcí dětí na jednotce intenzivní péče. Část peněz také byla věnována na získávání dárců do registru pro transplantaci kostní dřeně.